Pojďte. Nebo že... Ježíš, to je krásně učka. Já si myslím, že to je tvoje. No, to určitě jako... To musí být. To jsem si myslela, že si budu vybírat strašně dlouho, ale... To, to jo, ano. Hele, pojď se pryč, ne? Počkej. No, tam nezalejzej, hele. Ještě chci teď fotit, nebo jim dát tak. No.